Zdravím všechny, tady je Fajan CZ a vítejte už 16. Je to Šulin, kde opět zodpovím všechny vaše zum zum brekeky. První otázka, zdarec Flajšunko. Oblíbený pivko? Oblíbený pivko. Asi to bude zřejmě pivko. Zkusil jsi někdy nějakou drogu? YouTuberi, to jsou všechno sakramentský drogy. Žil bys si raději v době, kdy neexistovaly mobily, internet a tablety, anebo žiješ rád v této době? Zajímá mne tvůj názor. Co bys udělal jako první, kdyby si zjistil, že jsi poslední na světě? Takhle bouchl do stolu, zařval přes celý dům, kurva. Pričom máš dlouhé vlasy? Jdeme dále. Končíš na YouTube pro zábavu? Nebo pro peníze? Na to jsem už moc starý. Jaký máš názor na kandidáty na prezidenta USA? Nemluvte o tom, nemluvte nikde o tom s nikým. Prostě to naprosto ignorujte a neřešte. Já můžu, protože mi to je úplně ukradený. Ahoj Flajouši, jaký máš názor na energy drinky? Piješ je? A od kolika let si myslíš, že by se měly prodávat? Do 18 let. Protože české děti jsou zase ti největší v Evropě. Za kolik prodáš šmejda? Bože můj, co to dělám se svým životem? Máš nějakou přítelkyni? Pokud ano, natočí s ní nějaký vlog nebo let's play. Ten vztah prostě nefunguje. Je mi líto. Dospívej to, bzum, bzub. To víš, že jo, budu ti tady zpívat. V rybníku je svedvodník a máme tu však YouTube drama. Panu bych chce zvěst. Do půně Smíšovi. Chutí mu aj voda z váhu. Děvča ztráce rovnováhu. Tak jo, mějte se krásně, budu rád za každý like a koment, ale čas. A čau.